Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Takže pekný deň, ja ťa vítam u nás v našom improvizovanom Mergado štúdiu. A rovno začnem z hurta. Môžeš nám prezradiť, kto si, čo robíš, ako máš pozíciu v zásilkovni? Ahoj, som zakladatel zásilkovny a před 7 lety som měla sen v mém obývacím pokoji a musím říct, ten sen se splnil. Takže zásilkovna dneska exportuje zhruba do 11 zemí a v 7 zemích přímo máme firmu, zaměstnance a zásilkovna je síť výdejních míst, takže jich máme teď jako přes 1500 a doručujeme pro e-shopy. A z čeho vznikl ten nápad? Já myslím zleknutí, protože jsem bývalý programátor nebo vedla jsem IT firmu a to si myslím, že byla spíš taková studentská záležitost, nás bylo jenom pár a začali jsme a tak trošku jako prgat e-shopy a různá řešení pro e-shopy, administrativní rozhraní, webovky a jelikož jsem stále častěji implementovala dopravce a byla jsem tak trošku, a samozřejmě teda cenové srovnávače, a byla jsem tak trošku jako nešťastná z toho řešení, psal se rok 2009-10, tak jsem tak nějak dostala nápad, že by bylo dobré vytvořit jedno apíčko, napojit to přes jedno apíčko a hlavně tady na trochu chyběla z výdejních míst, protože všichni e-shopy mi říkali, my bychom chtěli být tak úžasný a velký jako Alza. No ale samozřejmě k tomu potřebuješ hodně času, nákladů, investic, energie a samozřejmě nějaká hodně velká produstová křivka, takže mě napadlo poskytnout řešení jednoduchý, levný, dostupný pro všechny e-shopy. No a kde teda teraz máte nějaké také nejsilnější zastupení? Tak pořád jsme největší v Čechách, kde máme přes 1100 výdejních míst. Určitě druhý největší my jsme na Slovensku, tam už zásilkovna se taky začíná hodně skloňovat. A třetím největším trhem je Maďarsko, čtvrtý je Rumunsko určitě, který vnímám i za loňský rok 2017 jako nejrychleji rostoucí trh i za nás. A pak určitě rosteme hodně v Polsku, v Německu a jinak exportujeme do Velké Británie, na Ukrajinu, do všech těch zemí, které jsem zmínila, takže krom Německa například i Rakousko. A letos chceme obsadit celou Evropu, takže náš cíl je pomoci e-shopům českým, slovenským všude do Evropy, kamkoliv. Takže plány na rok 2018 jsou expandovat či nejvíc? Určitě. Já si myslím, že když se ptáme našich e-shopů a víceméně vedeme s nimi diskuze, různé analýzy, studie, tak hodně vychází a že ta prorůstová křepka, že by chtěli hodně růst. A součástí toho růstu už je i ta expanze, že jako i ten menší a střední e-shop už dneska o té expanzi uvažuje jako o něčem, co není a někde výhledově nebo v říči snu, ale že už je to něco, co je nutné vlastně počítat s tím i v rámci těch současných strategií. Takže když chcete růst, tak je potřeba o té expanzi už opravdu reálně uvažovat. A i ty malé a střední e-shopy už se opravdu dneska nebojí rozhodně Slovenska, protože Česko-Slovensko historicky jsme propojený. Stejně tak jako slovenské e-shopy berou jako Česko jako de facto jako součást Slovenska. No a pak ty slovenští nejvíc teda exportují do Maďarska, do Polska, krom teda Čech, a zase čeští nejvíc exportují krom Slovenska hodně teda právě Maďarsko, Rumunsko, ale i právě Polsko a Německo. A čím právě myslíš, že jsou tyto krajiny, kde se tak nejvíc exportuje? Proč jsou to tyto krajiny? A já si myslím, že je to tím, že ta mentalita těch zákazníků je hodně podobná nám. Když se podíváš do Maďarska nebo do Rumunska, tak ten rumunský maďarský zákazník je mentalitou hodně podobný Čechovi a Slovákovi. Čech a Slovák je poměrně náročný na to, jaké zboží si vybere, jaká služba je mu poskytnutá, ale chce rychlé doručení, chce víc možností a hlavně chce komunikovat s tebou osobně. To znamená, telefonuje, chatuje, chce vlastně o té svojí zakázce vědět hrozně moc informací, což směrem na západ to není standardem. Jo? Tam víceméně jsou jenom roboti nebo vlastně kolikrát ani na stránkách není jako přímý kontakt, což pro našence je poměrně takový blok. Mm-hmm. Takže ten zákazník maďarský a rumunský je nám velmi blízký a tak je nutno říci a zase mentalitou toho středního a menšího shopu, když vstupují na země, který, jako je Maďarsko nebo Rumunsko, tak tyto země jsou trošku za námi časově. Jo. To znamená, co my jsme tady v Čechách a na Slovensku řešili před 3 lety, tak oni řeší dnes. Jo, typicky a například prodeje přes mobilní telefony, tak de facto oni tam přeskočili úplně jako vývojovou etapu. Jo. Zatímco my jsme jako Češi a Slováci začínali na desktopech.
Takže jako pořád máme ještě poměrně velký procento prodeje přes desktopy. A to ty prodeje přes mobil rostou, jo? Prostě už jsme jako v desítkách procent, dejme tomu nějakých 30-40%. Tak víceméně to Rumunsko to úplně přeskočilo, že mají většinu prodejů přes mobilní telefony a víceméně tam, když vstupuješ na ten rumunský trh, tak jako e-shop vůbec neuvažuje, že by se neprodávala přes mobil nebo neměla mobilní řešení. To de facto není vůbec možné. Když takto vy vlastně se rozhodnete, že jdete na nějaký trh, tak robíte nějaký prieskum z toho pohledu toho e-shopu, že čo nejlepší by pro nich bylo a jako byste jim mohli pomoct? Pro nás je to mnohonásobně jednodušší než pro e-shop, jelikož e-shop si musí udělat analýzu trhu jako takového, musí si udělat benchmark konkurence. A pro nás ta situace je maličko snažší v tom, že my posloucháme naše internetové obchody. Jo, my spolupracujeme skoro s 19 tisíci e-shopy a my de facto nám stačí se zeptat jich. My jsme věděli, že chtějí po Čechách a po Slovensku, že chtějí do Polska, do Maďarska, do Rumunska, do Maďarska. Teď aktuálně vstupujeme do Bulharska, budeme vstupovat postupně do všech států Evropy, ale je to skutečně o tom, že naši e-shopaři nám přímo řeknou, kam chtějí. Takže pro nás je to jednodušší. Když víme, že chtějí do Bulharska, tak si pak uděláme analýzu tamní konkurence, zjistíme, že tady naše síť výdejních míst tam není pokrytá. Takže tam víme, že tu síť postavíme a poskytneme zase logistické řešení a našim e-shopům. A zase je to nejjednodušší v tom, že vlastně jakoby, když vstupujete jako e-shop do zahraničí, tak vy si musíte udělat analýzu konkurence, musíte si udělat benchmark, musíte si udělat analýzu tamního trhu, co vás tam čeká. A pak je samozřejmě nejdůležitější logistika a marketing. Marketingu se vlastně jakoby vy součástí, takže samozřejmě se tam udělají analýzu cenových srovnávačů, zjistí, že je to obtížné se tam na ty cenové srovnávače kolikrát dostat, takže v tom jako děláte úžasnou práci. Pak je nejdůležitější samozřejmě prodat tu zakázku, ale když už ji prodáte, tak ji tam taky musíte dostat a musíte ji tam dostat rychle a levně. Jinak nebude ten konkurence schopný vůči té konkurence, která tam je. Takže my jsme vlastně postavili přes jedno APIčko projekt, díky čemu se jednoduše na jeden klik dostanou jednoduše, levně a rychle do té dané země, takže tam jsme docela jakoby propojení a vlastně pomáháme těm e-shopařům poměrně společně. A je pro vás těžké v těch krajinách hledat ty výdajné místa? No je to, řekla bych, zase je to o té mentalitě. Stejně tak, jako bych řekla, že ty zákazníci, oni mají odlišnosti. Samozřejmě v Rumunsku oni jsou takový věc upřičenější a víc jako telefonují a víc jako to řeší přes e-maily, tam s váma nikdo nekomunikuje v Rumunsku. A stejně tak je to i jako v rámci té mentality, když tam děláte ten reálný biznis a scháníte výdejní místa. Je to prostě o tom, že přijdete za tím potenciálním franchisantem, plácnete si, řeknete si, už spolu budeme spolupracovat, jenže on se s váma jakoby musí potkat ještě třikrát, aby se utvrdil v tom, že jste pro něj skutečně dobrý partner a skutečně v Rumunsku je to hodně na osobní báze. Jako tam neuděláte biznis po mailu, neuděláte ho neosobně, opravdu ten biznis musíte dělat hodně kontaktně, hodně osobně. Musíte mít zaměstnanců rodilých mluvčích a to jako kdyby potom lepší jako efekt? To máme, tam víceméně. De facto v těch krajinách, právě jako už je Maďarsko a jako je Rumunsko nebo jako je Polsko, tak už de facto máme jenom country manažery, kteří hovoří česky, byť jsou to bilingvisté, ale vlastně ty další úrovně obchodníků, pobočkářů, zákaznický servis, tak to už jsou všechno rodilí mluvčí a ty už kolikrát ani nehovoří tou češtinou a slovenštinou. To už není možné takové lidi do týmu sehnat. No a co teda e-shop potřebuje, aby mohl začít využívat tu zásilku? Tak de facto nic, jako jednoduše se registruje online, stáhne si a takový skript jakoby do svého systému, vybere si, jaký typ vlastně toho skriptu chce, takže jako de facto je to na pár minut implementace, je to velice jednoduchý a tím, že je to přes jedno APIčko, tak si najednou zapnete jako 1500 výdejních míst jakoukoliv krajinu, to znamená cokoliv, kamkoliv vy chcete exportovat, jako pokud chcete na Ukrajinu, zapnete si Ukrajinu, chcete Velkou Británii, máte Velkou Británii, je to skutečně podle toho, kam vy plánujete růst a do jaké země chcete vstoupit. Takže... A víceméně, pardon, vždycky v každé zemi vám vlastně nabídneme několik logistických možností, takže většinou je to vždycky klasická pošta, je to kurýr, většinou víc kurýrů, takže víc jako možností. To jsme se naučili u našich českých a slovenských e-shopů a chceme to samé jim nabídnout i v zahraničí. Víme, že potřebují víc možností, takže nabízíme jim víc možností, ale mohou si samozřejmě vybrat k něčemu, nejste tlačený a pak tam samozřejmě je ta naše síť výdejních míst. Ale super je, že to je opravdu jako přes to jedno APIčko. Takže e-shop si vlastně vybere, do které krajiny chce jít a tam se mu rozbalí balík těch výdejných míst? Ano. A může se rozhodnout, že nějaké aj nechci využít z nějakého důvodu? Hej. Pokud jste ze Slovenska, tak můžete opravdu se vybrat. Jenom Slovensko chceme.
síť vydaných měst, možná hovorím po slovensky trošku. A tak můžete si vybrat pouze tu síť vydaných měst, že chcete na Slovensku a třeba Maďarsku a nemusíte chtít Čechy, Polsko, to je na vás. A potom, když už si vyberem třeba to Maďarsko, tak aj tam můžem například nějaké město vypnout z nějakého důvodu, to asi zákazníci nerobí. Samozřejmě můžete a upřímně řečeno většinou to nedělají, protože zjistili, že i když mají svoje vlastní výdejné město a vedle toho je zásilkovně, tak i tak to nevypínají, protože se jim nekanibalizuje to výdejní město a navíc jako v sezóně vám to strašně pomůže, protože pak nebudete mít čtyřikrát obtočenou frontu před vaší predajňou a to výdejné město vám pomůže. Takže nedělají to, ale samozřejmě to udělat můžete. Kvůli vašemu dobrému pocitu, že teda nechcete to místo mít vedle sebe třeba 100 metrů, můžete to udělat. Vy jste teraz vlastně nadvězali takovou lepší spolupráci s Heurekou, teda zatím vím, že to funguje iba na české Heureke, že zobrazuje vlastně ty výdajné města nějak přímo při produkte. Funguje něco také to i na jiných vyhledávačích tovarů, těch zahraničních? Tak na zahraničích úplně ne, fungujeme určitě ještě u zboží.cz, tak tam víceméně to funguje hodně podobně, takže jako můžete se vybrat produkt a na základě toho produktu a e-shopu si můžete rovnou vybrat to výdejní místo. Takže tady v Čechách to funguje. V zahraničí si myslím, že ty cenové srovnávače ještě nejsou tak daleko. Ale to je zase to, se vracím na začátek, jsou tam opravdu Maďarsko, Rumunsko, jo, když si vezmu jako Maďarsko, že jako Arukerešohu, tak vůbec nás jako nemají obecně rádi, jako Čechy a Slováky. Vím, že kolikrát, když tam není český nebo slovenský e-shop plátce DPH, tak jsme tam pod čarou, tuž je věc, kterou bychom rádi taky nějakým způsobem změnili. Takže proto, abyste byla vlastně vyrovnaná s těmi maďarskými e-shopy, tak musíte být plátce maďarského DPH. A to je jako čistě taková, bych řekla, jako daňová finanční záležitost a čistě ta obchodně marketingová, tak já si myslím, že to Maďarsko a Rumunsko potřebuje ještě čas, my bychom vůči nim měli být pokorní. Já jim hrozně moc fandím. Na druhou stranu každý český slovenský e-shop, který jde do Rumunska, tak je tam úspěšný. A jako to, co je hrozně zajímavé, já jsem tam teď přednášela v listopadu. V listopadu jsem přednášela na největší rumunské konferenci e-commerce a v rámci té konference byla i soutěž o nejlepší e-shop a na prvním místě právě v oblasti fashionu byl náš Astratex, takže musím říct, že jsme opravdu strašně hrdí na ty naše e-shopy. Česká e-commerce je šikovná a hodně si myslím, že máme velkou šanci právě ve světě, takže moje doporučení e-shopaři, nečekejte, běžte do zahraničí, protože jste hrozně šikovní a rozhodně se vám to tam povede. A vnímáte třeba z nějaké rozdíly teda mezi slovenským a českým trhem? Keďže je to přece jen jakože podobné zmýšlení minimálně. Tak z mého pohledu logistiky, tak určitě výdejní místa jsou a daleko rozvinutější v České republice než na Slovensku. To je čistě jako logistický pohled. Například tady ty výdejní místa dělají v košíku daleko větší procento než na Slovensku. Jinak je to hodně podobné, jinak máte poštu kurýra, to máte hodně podobné. Všichni se teda potýkají s nedostatkem pracovních sil v rámci nejenom logistiky, ale i vlastně celého e-commerce biznesu. A to bych řekla, že je ještě trošičku víc problém Čech než Slovenska, protože ten trh jako začíná personálně být hodně saturovaný tady v Čechách. Takže tady každý český e-shop je rád za pracovníka nebo pracanta ze Slovenska. Takže vím, že i v systémech těch a vlastně v týmech většiny e-shopů už nějaký Slovák je, což na druhou stranu tak nespatřuju, protože hodně jednám i se slovenskými e-shopy a ty většinou jsou takový homogenní, co se týká těch struktur. A jinak, co se týká marketingu, tak máme tady samozřejmě dva cenové srovnávače. Ani jeden zatím nemůže být opomenut. Není to o tom, jako na Slovensku Heureka a stačí, tak tady přece jenom to zboží a Heureka jsou ještě stále poměrně vyrovnané v tom, že když teda jdu zo Slovenska nebo i ten český e-shop, tak je dobré být na těch cenových srovnávačích na obou. A což zase v Německu nebo v Maďarsku, v Rumunsku, tak tam si troufnu říct, že poměrně ta Heureka skupina je jako silná a stačí vám to Arukerešohu, v Maďarsku stačí vám Comparero, v Rumunsku, že nemusíte být na všech těch cenových srovnávačích, protože tyto jsou jako nejvíc zastoupený a de facto vám a v Polsku vám zase stačí Ceneo. Takže zase z mých zkušenosti, tak jak my pracujeme s těmi e-shopy, tak vím, že si většinou třeba ten cenový srovnávač vyberou jeden, což v těch Čechách pořád ještě neplatí. Jo, jinak co se týká PPCček, tak myslím si, že jako Čechy a Slovensko cenově je poměrně vyrovnaný, co se týká PPC kampaní.
srovnávání Německo, Anglie a Anglie ještě víc, jsou neskutečně drahý, takže jako tam ten západní trh je vůbec jakoby pro našince poměrně náročný, takže zase za sebe bych doporučovala, byť umíme jak Německo, tak Anglii. A jsou to obrovský e-commerce trhy, ale jde nám tam poměrově daleko menší procento zásilek, než právě jakoby do Maďarska a do Rumunska. A je to skutečně zase mentalitou toho zákazníka a tím, že zatímco ty Maďaři a Rumuni jsou trošku jakoby za náma v čase, tak to Německo a Anglie je před náma. Takže tam my to spíš jako dotahujeme. A také je potřeba říct, že Amazon má obrovsky silné postavení právě v rámci Německa, že dneska už jako v rámci Německa je víc vyhledávání na Amazonu než třeba na Google, což pořád v Čechách platí to, že to vyhledávání je silný hodně teda na Google českém, ale i na tom Seznamu. Seznam pořád, byť má už spíš klesající tendenci oproti teda Google, a protože ta mladá cílovka jde hodně už jako na Google, tak ten Amazon tady de facto v Čechách vůbec nemáme, což je zatím dobře. Byť Amazon teda přidal jako stránky v češtině a je možný v češtině nakoupit, ale pořád to doručení je teda z Německa. Takže jako tohle to beru jako zase ne tak ohrožující pro ty český a slovenský e-shopy. Nicméně je potřeba to sledovat, je potřeba se na to koukat, protože ta budoucnost je v našem e-commerce biznesu poměrně rychlá a můžeme se připravit na to, že bychom se měli taky trošku jako připravit na ten stop toho Amazonu. A je to prostě v tom, že budeme dělat dobrý produkt, budeme prorůstový, to znamená, budeme vstupovat na ty zahraniční trhy a budeme prostě se orientovat na zákazníka a budeme dělat dobrý biznes pro zákazníka. Jasné. Já mám teda poslední otázku. Vím, že před Vianocemi jste měli vlastně takovou akci, aby zákazníci věděli, dokedy se dají doručit ty balíčky. Plánujete aj počas roka, máte nějaké takéto speciální akcie alebo informujete o lidi, keď máte nějaké, nevím, například keby byl Black Friday alebo něco. No Black Friday, Black Friday nám většinou se 14násobí objemy oproti nějakému tomu ročnímu průměru, ale stále ta sezona ještě u nás daleko větší než ten Black Friday. Je zajímavý, že třeba v Rumunsku, tak v rámci Rumunska i u našich e-shopů, co jsou v Rumunsku, tak Black Friday je dokonce vyšší procento než sezona potom, což těch Čechách je pořád naopak. Pořád Black Friday jdeme třeba 14násobek nahoru, ale prostě v sezóně jdeme 5 a 6násobek nahoru. Jako jo, a zase hovořím tady za nějaký průměr těch 18 000 e-shopů, takže jako je to poměrně jako relevantní statistický vzorek. No a co se týká nás jako čistě té logistiky, tak v rámci sezóny všichni logisti brečeli, jak nestíhají a de facto jako vypínali dobírky a zoufali křičeli, jak nemají lidi, tak to teda se tady musím přiřát dívčičku, my jsme všechno zvládli. Rozhodně jsme nekřičeli, že něco nezvládáme, nestíháme, naprosto otevřeně, tak jak s těma zákazníkama se e-shopařema komunikujeme, tak jsme jim prostě na rovinu řekli, hele, odkomunikujte na svých stránkách, aby se zákazníci objednávali do nějakého data, si myslím, že to bylo asi 19. prosinec, tak aby to zboží bylo doručeno do Vánoc. A každý rok je to trošku jiné podle toho, jestli ty Vánoce jsou o víkendu nebo v průběhu týdne a tak dále, ale jsme opravdu otevřený a nikdy nehážeme těm e-shopařům jako nějaký klacky pod nohy, snažíme se jim naopak pomoct. A když potřebuji třeba dva svozy, jo, protože tečou na těch zásilkách, tak stačí zavolat a zkusíme jim pomoci, takže i jako se snažíme se vlastně i ty bolavé paty nějakým způsobem upečovat, pomáhat jim v tom. Hej, to je velmi dobré. Tak já děkuji za rozhovor, prajem určitě úspěšnou sezonu 2018 a ještě příjemné e-commerce expo. Tak já vám také všem děkuji za pozornost, příjemné e-commerce expo, vám děkuji za super otázky a všem hlavně e-shopařům úspěšnou sezonu zatím. Děkujeme. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.